Vážení a milí posluchači, je zde opět středa a s ní i pravidelné zprávy berlínského studia Svobodného rádia. V dnešních zprávách se budeme věnovat zejména dvou aktuálním tématům. Ta témata se týkají převážně Německa. A to tématu takzvané duhové nebo duhového osvětlení a samozřejmě s tím spojených tlaků mířených proti maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi. A to druhé téma je takzvaný hon na delta mutanty, protože ten předvídá, co se bude dít na podzim. Takže vás ještě jednou velice zdravím a příjemný poslech vám přeji zde z berlínského studia. Tak a my se vrátíme nyní ke zprávě, respektive ke skandálu, který jsem zmiňoval minulý týden, protože spousta posluchačů mi psala, že si přejí vědět, jak tento skandál dál pokračuje a jak se vyvíjí. Jedná se o skandál s falešnými počty covidových postelí v Německu. Německý deník Bild přinesl další informace týkající se skandálu kolem falešných počtů covidových postelí v Německu, na základě kterých byly zavedeny německou vládou opatření, která nemají od druhé světové války v Německu obdoby. Kvůli podezření z podvodů nyní Lašetova vláda vyšetřuje tento skandál, tedy skandál kolem počtu, týkající se počtu lůžek na jednotkách intenzivní péče. Hlásily kliniky úmyslně méně lůžek na jednotkách intenzivní péče, aby získali peníze od státu. Vedl falešný strach z kolapsu nemocnic k uvržení Německa do lockdownu, jak psal právě například německý deník Bild. Zemská vláda severního Porýní Vestfálska Armína Lašeta, kterému je 60 let a je členem strany CDU, nyní zahájila v souvislosti s tímto skandálem vyšetřování. V reakci na žádost Bildu ministerstvo zdravotnictví severního Porýní Vestfálska oznámilo, že provádí kontrolu jakýchkoliv podezřelých hodnot hlášení, a to s cílem odhalit systematické zneužití v jednotlivých nemocnicích. Bild předtím konfrontoval vládu této spolkové země výrazným poklesem kapacity volných lůžek v okrese Höxter. Čísla ukazují jasný fakt. V okrese Höxter bylo na začátku prosince 2020 najednou hlášeno podstatně méně volných lůžek intenzivní péče než dříve. Zatímco počet volných lůžek se do 4. prosince pohyboval kolem 20, od 5. prosince to bylo jen asi 10 lůžek, nebo i méně. A to i přesto, že se počet obsazených lůžek intenzivní péče v tomto období nezvýšil. Vychází to z oficiálních údajů Institutu Roberta Kocha a Asociace intenzivní medicíny se zkratkou DIVI. Počet volných lůžek intenzivní péče se propadl krátce po novém zákonu o financování.
Z ministerstva zdravotnictví severního Porýní-Vestfálska bylo Bildu řečeno, že vládní vyšetřování zahrnuje taktéž okres Höxter. Je to naprosto evidentní. Hlášený počet volných lůžek se propadl krátce poté, co vstoupil v platnost nový zákon o financování klinik. Od 19. listopadu dostávají nemocnice dotace v případě, pokud je méně než 25% lůžek intenzivní péče v jejich zemském kraji volných. Pobídka, kterou mohli využít mnozí šéfové klinik, a proto záměrně udávali příliš nízký počet lůžek intenzivní péče. Cituji, tyto manipulace jsou nepřijatelné, říká zdravotní politik SPD Karl Lauterbach. Domnívá se, že je možné, že kliniky, též s kompenzací vyplývajících z takzvaných odhlášení lůžek. Expert na pandemii se nediví, že ke zneužití mezer v kontrolních mechanismech a zákonech vedlo k jejich zneužití. Expert na pandemii Klaus Stör vysvětluje, že vládu by nemělo překvapovat, že provozovatelé nemocnic soukromně podnikají a hledají možné mezery. I v jiných německých krajích došlo ke znatelnému propadu počtu volných lůžek. A to krátce poté, co vstoupil v platnost nový zákon právě o financování nemocnic. V okrese Saarpfalz 20. listopadu poklesl počet volných lůžek z více než 80 na výrazně méně než 50, i když obsazenost se zvýšila až později. Ve čtvrti Schwandorf v Bavorsku bylo 25. listopadu 25 volných lůžek a následující den pouze 13. Avšak obsazenost se nezvyšovala. Minulý týden tajná zpráva spolkového kontrolního úřadu tento podvod služky intenzivní péče odhalila. A ačkoliv ministerstvo zdravotnictví ministra Jense Spána zjevně v lednu dostalo informace o nesprávných počtech intenzivní péče, tedy postelích na intenzivních jednotkách intenzivní péče, vláda opakovaně varovala před kolapsem nemocnic. A připomeneme si, jak ten skandál probíhal. V Německu byl, tedy jak jsem zmínil, použit jako základ pro omezení, lockdowny a takzvanou spolkovou záchranou brzdu, což byla ta novelizace Infektionsschutzgesetz, počet obsazených lůžek na jednotkách intenzivní péče. Tehdy se tvrdilo, že jednotky intenzivní péče se masivně zaplní. Musela proto být přijata radikální opatření. Ukázalo se, že čísla obsazenosti byla naprosto špatná. Manažeři klinik záměrně hlásili podstatně méně volných lůžek na jednotkách intenzivní péče, než byla skutečnost. A to proto, aby získali více peněz od státu. O tomto skandále neinformoval jen Bild, ale i další velká německá mainstreamová média. Například Stern hovoří o podvodu a zbavení svobody, protože občané byli uzavřeni nebo byli vehnáni do lockdownu na základě falešných předpokladů a bylo jim zabráněno vést svobodný život. Bild-Zeitung potom pokračuje dále obsáhlejším článkem, který tehdy nazval Sfalšované hororové počty. Velký podvod s postelemi jednotek intenzivní péče. Co věděli Merklová se Špánem?
Bild zdokumentoval, jak vláda šířila paniku se zhroucením jednotek, s údajným zhroucením jednotek intenzivní péče, aby vynutila lockdown. I když bylo jasné, že mnoho klinik hlásilo počty naprosto chybné. V říjnu 2020 spolková vláda a zemské vlády rozhodli o takzvaném lehkém lockdownu. Kancléřka Angela Merkelová tehdy prohlásila, že zdravotnický systém by mohl dosáhnout svých limitů během několika týdnů. Asociace lékařů intenzivní péče, právě zmiňovaná DIVI, právě poukázala na zhoršující se situaci. V listopadu ministr zdravotnictví Jens Spahn varoval v Bundestagu, že pokud jsou jednotky intenzivní péče plné pacientů s COVID-19, pokud jsou přeplněné, pak už je příliš pozdě. V průběhu listopadu potom vstupuje v platnost nový zákon o financování nemocnic. Následuje pravidlo. Peníze potečou pouze tehdy, pokud je plných maximálně 25% lůžek intenzivní péče. No a v prosinci Bild informoval o vyvolávání strachu s nedostatkem lůžek. Podezření ve vysoce postavených vládních kruzích. Kliniky, které se dostaly do potíží, se chtějí nakazit virem, zněl tehdy titulek. Šéf zdravotnického výboru Erwin Rüdl, 65 let a příslušník strany CDU, varoval Bild, že některé kliniky se chtějí vymanit ze současné situace jako vítězové pandemie. No a výsledek? Velká nelibost právě ve zmiňovaném DIVI, ale přesto hrůzostrašná varování pokračovala. V prosinci vládní poradci Národní akademie věd Leopoldína požadovali uzavření škol a obchodů a přísná omezení kontaktů, takzvaný sociální distanc. Nemocnice byly podle nich již na hranici únosnosti. V lednu 2021 potom Institut Roberta Kocha kontaktuje ministerstvo zdravotnictví. Institut Roberta Kocha má podezření, že některé nemocnice uváděly méně míst na jednotkách intenzivní péče, než bylo ve skutečnosti k dispozici. No a důvod, jak již bylo zmíněno, finanční pobídky. To se dokázalo právě z četných e-mailů a telefonních hovorů. Intenzivní obsazenost již není vhodná pro hodnocení situace, ale vyvolávání strachu a paniky přesto pokračuje dále. Bavíme se o lednu 2021. V průběhu března potom prezident DIVI Gernot Marx požadoval rychlý lockdown se slovy "Přítíme se do záhuby". V průběhu dubna Merkelová potom obhajuje svůj spolkový záchranný systém. Tehdy řekla, lékaři intenzivní péče posílají jedno volání o pomoc za druhým. Při zpětném pohledu potom vyvstává otázka, jak skutečně byla situace dramatická, co věděla kancléřka o výbušných informacích o neoprávněné manipulaci s počty postelí jednotek intenzivní péče, které Robert Koch Institut oznámil svému ministrovi zdravotnictví Jensi Spahnovi. V průběhu dubna Bild opět informoval o lékařích intenzivní péče. S článkem s názvem Alarmismus lékařů na jednotce intenzivní péče je nezodpovědný. To tehdy uvedl i doktor Tomáš Vožhár, který je z plicní kliniky v Bethanien v Morsu. No a v průběhu dubna potom spolkový lockdown vstoupí v platnost, což je naprosto skandální vzhledem k informacím, které
měl Jens Spahn a Angela Merkelová již v lednu k dispozici. O něco později statistici dokazují, v tomto okamžiku se koronavirová vlna už dávno rozbila. No a v červnu se o tento případ začala zajímat i veřejnoprávní německá televize NDR WDR, která zveřejnila zprávu o výsledcích auditu a krátce na to se zprávou přišel Bild a další německá mainstreamová média. Jak dopadne vyšetřování? Co věděla Merkelová se Spahnem? Jestli reagovali na dané informace správně nebo špatně, se dozvíme později a samozřejmě, že toto téma budeme nadále sledovat. Tak a nyní jdeme na další zprávu, ta se týká německého fotbalu a LGBT. Německý fotbal má totiž to být použit jako politická zbraň proti maďarskému premiéru Viktorovi Orbánovi. Maďarsko podle kritiků zákonem zakázalo učitelům poukazovat na to, že homosexualita je variantou běžného sexuálního chování. Mnichovští politici nyní chtějí použít německý fotbal jako politickou zbraň proti Orbánovi. Mnichovská Allianz Arena se zkratkou MA se měla při středečním utkání fotbalového Eura 2020, tedy při dnešním, při zápase Německo-Maďarsko rozzářit v duhových barvách na protest proti politice maďarského premiéra Viktora Orbána. UEFA to nakonec ale zatrhla. Městská rada v Mnichově vyzvala k osvětlení duhovou barvou EM arénu, a to při úterním utkání Německa proti Maďarsku. Po skvělých 4:2 národního týmu proti Portugalsku se pak němečtí hráči měli postup do 16. kola ve svých rukou. Hlavní zemské město se zavázalo k rozmanitosti, toleranci a skutečné rovnosti ve sportu i ve společnosti jako celku, uvádí se v návrhu napříč politickými stranami. Mnichovský primátor Dieter Reiter od německé SPD, tedy sociálních demokratů, chce nyní propagovat duhovou arénu v UEFA a DFB. Městská rada by měla o žádosti oficiálně rozhodnout až ve středu, v den zápasu, tedy dnes, ale Reiter nechtěl tak dlouho čekat. Cituji, poté, co žádost podají všechny parlamentní skupiny, začátkem týdne kontaktuje organizátora UEFA DFB. To řekl v sobotu německé tiskové agentuře. Je to důležitý znak tolerance a rovnosti, dodal. Maďarský parlament v úterý schválil zákon, který údajně omezuje právo mladých lidí na informace o homosexualitě a transsexualitě. Zákon je předmětem zvláštního zájmu předsedy vlády Viktora Orbána, píše německý Fokus. Odpovídajícím způsobem vzrostla poptávka po jasném protestním signálu na mistrovství Evropy ve fotbale v Německu. Sdružení lesbiček a gejů v Německu uvítalo ve středu na skupinovém finále proti Maďarsku myšlenku arény evropského mistrovství v Mnichově zářící v duhových barvách.
Zvláště proto, že jsme v Pride Month. To znamená v měsíci těch duhových prideů. To by bylo jasné znamení, uvedl německé tiskové agentuře spolkový výkonný ředitel LSVD Christian Rudolf, který je také první kontaktní osobou pro genderovou a sexuální rozmanitost v DFB. Evropská fotbalová unie UEFA byla vyzvána k podpoře projektu. Sdružení je v úzkém kontaktu s DFB. Rudolf také zmínil kapitánskou pásku v duhových barvách, kterou národní brankář Manuel Neuer nosil již v zápase prvního kola v Mnichově, a to v zápase proti Francii. Nejde jen o jednorázovou akci, o to důležitější je, aby trvala po celou dobu konání EM. Vím, že zatím stojí celý tým, řekl Rudolf. S takovými hrami to dává ještě větší smysl. Je důležité, aby takové akce již nebyly zakázány, zdůraznil. Sport se nesmí skrývat a musí si stát za svými hodnotami. Já jenom přidám vlastní myšlenku. Já nevím, co má sport společného, hodnotově společného se sexuální orientací, ale nechci to posluchači přehodnotí sami. 26. června LSVD pořádá digitální demonstraci s názvem Sport Pride 2021 za zviditelnění a podporu všech lesbiček, gayů, bisexuálů, transexuálů a intersexuálních lidí ve sportu. Podle vůle městských rad má být mnichovská radnice označena také duhovými vlajkami. U příležitosti zápasu mistrovství Evropy mezi Německem a Maďarskem je důležité, aby hlavní město Mnichova projevilo solidaritu s LGBT komunitou v Maďarsku, která trpí aktuálně zpřísněnou homofobní a transfobní legislativou maďarské vlády. Uvedlo se právě v této žádosti. Hra proti Maďarsku je příležitostí vyslat jasnou zprávu, že Mnichov znamená barevnou, rozmanitou a tolerantní společnost. Takový postup se ale setkává i s notnou kritikou. Fanoušci fotbalu chtějí vidět fotbal, ne politický aktivismus politické strany, kterou UEFA rozhodně není. Jak se k nápadu mnichovské radnice postaví UEFA, nelze předvídat. Ale duhová kapitánská páska na paži Manuela Neuera evropskému fotbalovému orgánu radost zjevně neudělala a nyní za toto zvažuje potrestat pokutou německou fotbalovou asociaci. UEFA v tom totiž, na rozdíl od poklekávání na podporu BLM, vidí typ politického gesta, která jsou na trávníku zakázána. Tak a tato událost má naprosto aktuální pokračování. Jak ve středu informoval německý mainstreamový deník Focus Online, maďarský premiér Viktor Orbán zrušil svoji cestu do Mnichova. Mistrovství Evropy ve fotbale 2021 se koná od 11. června
do 11. července. Před třetí a závěrečnou skupinovou hrou se rozhořela diskuze právě kolem duhového zákazu UEFA. UEFA tento zákaz komentuje, kdy Evropská fotbalová unie obhájila své rozhodnutí proti duhovému osvětlení mnichovské EM arény. Někteří to interpretovali jako politické, oznámila ve středu zastřešující organizace. Naopak, samotná žádost byla politická a souvisela s přítomností maďarského národního týmu na večerním utkání proti Německu. Pro UEFA i přes zákaz osvětlení stadionu duha není politickým symbolem, ale znamením jejich závazku k rozmanitější a inkluzivnější společnosti. V úterý potom UEFA zamítla žádost města Mnichov o to, aby aréna FC Bayern zazářila ve středových barvách duhy na závěrečné předkolo, za což byla poté masivně kritizována. Pozadím tohoto návrhu je zákon, který, jak bylo zmíněno, údajně omezuje právo mladých lidí na informace o homosexualitě a transsexualitě v Maďarsku a který byl minulý týden schválen maďarským parlamentem. Duhová vlajka, jak uvádí Focus Online, je symbolem přijetí a rovnosti lidí, kteří se neidentifikují s tradičními rolemi mužů a žen nebo s jinými normami týkajícími se pohlaví a sexuality. No a zde je úplné prohlášení UEFA, cituji. Někteří lidé interpretovali rozhodnutí UEFA osvětlit svůj stadion pro hru v duhových barvách jako politické. Naopak, samotná žádost byla politická v kombinaci s přítomností maďarského fotbalového týmu na stadionu pro večerní zápas proti Německu. Pro společnost UEFA není duha politickým symbolem, ale znamením našeho pevného závazku k rozmanitější a integrační společnosti, uvedla UEFA. No a nyní se dostaneme k maďarskému premiérovi Viktorovi Orbánovi. Ten totiž apeloval na německé politiky, aby přijali zákaz UEFA na osvětlení mnichovského stadionu EM v duhových barvách. Cituji, zda mnichovský fotbalový stadion nebo jiný evropský stadion září v duhových barvách není rozhodnutím státu, řekl ve středu Orbán německé tiskové agentuře. I v Budapešti podle Orbána duhové barvy přirozeně patří k pouliční scéně. Pozadím debaty je právě zmiňovaný zákon. Zákon je opět podle médií považován za zvláštní záležitost předsedy vlády Orbána. Předseda maďarské vlády pro DPA, německou tiskovou agenturu, řekl. V komunistickém Maďarsku byli homosexuální lidé pronásledováni. Stát dnes nejen zaručuje práva homosexuálů, ale také je aktivně chrání. Svoboda jednotlivce je největší dobro. Každý by měl být schopen nepochybně svobodně si zvolit svoji životní cestu. Výchova rostoucích dětí patří do rodičovského domu. Chráníme tuto odpovědnost rodičů, řekl Orbán. Podle informací německé tiskové agentury zrušil maďarský předseda vlády Viktor Orbán ve středu cestu na hru EM mezi Německem a Maďarskem, tedy dnes. Oficiální informace o tom zpočátku nebyly vůbec k dispozici. Včera se ještě uvádělo,
že Viktor Orbán určitě dorazí. Před závěrečnou skupinovou hrou se vedly ostré debaty o zákazu osvětlovat Mnichovskou arénu v duhových barvách ze strany UEFA. Evropská fotbalová unie UEFA zamítla žádost mnichovského primátora Dietra Reitera. Uvedla, že jsme politicky a nábožensky neutrální organizace, založená na vlastních stanovách. Vzhledem k politickému kontextu této konkrétní žádosti, zprávy zaměřené na rozhodnutí maďarského parlamentu, musí UEFA tuto žádost odmítnout. Takže to byly zprávy k současnému duhovému dění v Mnichově. A nyní zde máme další velice důležité téma, téma, které se v České republice bohužel moc mediálně nerozebírá, ale které je právě i pro občany České republiky velice zásadní. Vláda kancléřky Merklové totiž připravuje opět Německo na podzimní lockdown. Již několik posledních dní plní titulky mainstreamových médií zprávy o takzvané delta mutaci koronaviru. Jedná se o přejmenovanou indickou mutaci. Opět v médiích dostávají prostor političtí zdravotní experti, kde znovu v souvislosti s delta mutací hovoří o možné apokalypse. Politickým stranám se před podzimními volbami do vyjádření jasného stanoviska týkajícího se znovu zavedení podzimního lockdownu moc nechce. Důvod je jednoduchý, no nechtějí před volbami ztratit politické body. Merklová nechává hovořit Christiana Drostena, aby tento takzvaný expert za ní a její stranu CDU odvedl mediální práci, i když pozor, ona sama svými krátkými výroky Němce v podstatě taktéž varuje a připravuje. Nutno podotknout, že Angela Merklová pomalu končí ve svém úřadu na postu německé kancléřky, ale do té doby, než skončí úplně, tak ještě bude rozhodně, a to jsou informace přímo z kruhu, z vnitřních kruhů Bundestagu, tak Merklová bude ještě tlačit na opravdu velice přísná omezení. Pokud se varianta delta viru bude vyvíjet při pandemii v Německu stejným způsobem jako ve Velké Británii, to je otázka, kterou kladou právě německá média. Na začátku července by pak mohlo opět dojít k nárůstu výskytu počtu nakažených lidí. Ale stále existují rozdíly a příležitosti. To tvrdí virolog a pravá ruka Angely Merklové v otázce koronavirové pandemie Christian Drosten. Podle virologa z Charité Christiana Drostena musí brát Německo delta variantu v pandemii s okamžitou platností vážně. Nyní jsem připraven říci, že v Německu závodíme s variantou delta, řekl Drosten v pátek večer na online kongresu o infekčních chorobách a tropické medicíně. A doplnil, od nynějška to musíme brát opravdu vážně. Podle analýzy provedené institutem Roberta Kocha za
první červnový týden se podíl varianty Delta v Německu během jediného týdne téměř zdvojnásobil na 6%. V předchozích týdnech tento mutant celostátně stagnoval zhruba o 2%. Zde poprosím vážené posluchače, aby odpustili výrazy jako mutant nebo mutanti, ale je to doslovný překlad výrazů použitý právě z mainstreamových médií. I nyní je stále na poměrně nízké úrovni, ale zpětně. Cituji Drostna. Z pocitu mohu říci, že nám volá stále více lidí, kteří popisují ohniska. A stále více laboratoří, uvedl Drosten. V současné době propukla epidemie na jihu Dánska a ve spolkové zemi Šlešvicko-Holštýnsko. To mi připomíná začátek epidemie B117 v Německu, kde to bylo stejné, říká virolog. Nakažlivější varianta B117, která se ve Velké Británii stala známou v roce 2020, zahnala Německo v zimě do třetí pandemické vlny. My víme, že je tu rozpor právě se zprávami týkajícími se skandálu ohledně zaplněnosti těch lůžek jednotek intenzivní péče. Zadržovací opatření přišla podle Drostna příliš pozdě nebo byla příliš nekonzistentní. Situace v Německu je nyní poněkud srovnatelná s květnovou situací v Anglii, analyzuje Drosten. Ve Velké Británii více nakažlivá varianta Delta jasně převzala převahu infekčního procesu během několika týdnů navzdory pokročilé míře očkování. Sedmidenní výskyt opět vzrostl z 20 na 70. Uvolňování bylo proto zastaveno. Nakaženi byli hlavně mladí dospělí, řekl Drosten. V Anglii k infekcím docházelo hlavně ve vakcinačních mezerách. To znamená u nevakcinovaných lidí. Pokud bychom měli spočítat, jak se situace v Anglii vyvíjela, s přibližným zdvojnásobením za týden, pak bychom měli tento spekulativní scénář. Pak bychom tento týden dosáhli 20%, řekl Drosten. Na začátku července by se pak varianta Delta nacházela také v oblasti dominance v Německu. A museli bychom očekávat, že počátkem července počet registrací v Německu opět vzroste, uzavřel své tvrzení tento vědec. Takže nápověda pro posluchače, začátkem července začnou opravdu mediální zprávy o tom, jak se řítíme opět do další šílené pandemie. Ale pokračuje dále. Ale je to stále čistá spekulace, což tedy přiznal. A hypotéza. Německo má stále šanci, pokud bude moci v příštích několika týdnech dále snižovat výskyt. Co by také mohlo pomoci, jsou školní prázdniny. V Anglii to začalo ve školách. A zde vidíme jasný rozdíl. I v Německu však stále neexistuje skrze očkování dostatečná imunita, která by omezila možné zvýšení výskytu delty mutanta. V celostátním měřítku je přibližně polovina dospělých očkována jednou, téměř třetina úplně. V Anglii výskyt dále rostl, a to i přes vyšší zaočkovanost, uvedl Drosten. Tam se infekce ve školách a v oblasti akcí a volného času přelily na mladé lidi. To pravděpodobně uvidíme také v Německu, dodává Drosten. Doposud však nebyla pozorována zvýšená míra opětovné infekce. To znamená, že ti,
kteří jsou očkováni nebo byli infikováni, jsou dobře chráněni, říká Drosten. Do budoucna lze očekávat ztrátu vztahu mezi počtem případů a břemenem nemoci. Navzdory infekci by pak infekce byly mírné nebo neznatelné. V extrémních případech pozorujeme laboratorní epidemii, pokud bychom všechny ochránili. Ale všichni víme, že děti ještě nejsou chráněny, ani mnoho dalších skupin lidí, řekl Drosten. V současnosti tedy musíme brát vážnost onemocnění s variantou Delta velmi vážně. I v Anglii stále existují hospitalizace na stagnující úrovni, to znamená, že klesají. U neočkovaných je závažnost onemocnění pravděpodobně zvýšena variantou viru Delta. Doposud však neexistují žádné důkazy o tom, že vás dělá nemocnější než jiné varianty, dodal Drosten. Bonský virolog Hendrik Streeck potom zdůrazňuje, že pandemie neskončila. Já to zopakuji. Bonský virolog Hendrik Streeck zdůrazňuje, že pandemie neskončila. Stěžuje si, že politika je stále příliš reaktivní a není dostatečně aktivní. Cituji, nedokážeme se co nejvíce z pandemie poučit a připravit se na podzim a zimu. Obecně panuje dojem, že virus zmizí a že pandemii překonáme, pokud bude několik příštích měsíců probíhat hladce, řekl Streeck pro Fuldauer Zeitung. To bylo v sobotu. Musíte se ale připravit na všechny eventuality, které by mohly na podzim nastat. Existuje příliš mnoho neznámých, včetně varianty Delta. No, a nyní se dostaneme k výrokům německé kancléřky Angely Merklové. Kancléřka Angela Merklová také přišla s varováním, abychom byli opatrní. Vzhledem k velmi nízkému počtu případů bylo možné v současnosti vypuknutí korony v Německu sledovat mnohem lépe a dobře řešit variantu Delta, uvedla kancléřka a členka strany CDU v pátek večer před večeří s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem v Berlíně. Ale mohu jen říct, nemůžeme předstírat, že korona skončila, i když můžeme mít v takový letní večer pocit, že už nic z korony nezbylo. Také proto, že existuje velké množství neočkovaných lidí, kteří nemají plnou ochranu, věřím, že je stále nutná opatrnost, abychom měli v létě hodně svobody, ale ještě ne všechny svobody, řekla kancléřka Angela Merklová. No a u Merklový ještě zůstaneme. Merklová, jak již napovídá předchozí článek, varuje kvůli delta mutantům před plnými fotbalovými stadiony. Kancléřka Angela Merklová se také zabývá koronavirovou delta mutací. Pokud jde o Londýn jako místo konání evropského šampionátu, Merklová varovala před plnými stadiony. Kancléřka zároveň vyzývá UEFA, aby jednala ohledně situacích na stadionech odpovědně, ale v tomto ohledu je skeptická. Nevěří, že by na její varování UEFA nebo snad fotbaloví fanoušci brali moc velký ohled. S ohledem na zprávy o takzvané delta variantě koronaviru, kancléřka Angela Merklová varovala před plnými stadiony na evropském šampionátu a varovala Evropskou fotbalovou unii UEFA, aby činila odpovědná rozhodnutí. Po schůzce s šéfkou Evropské komise
Ursulou von der Leyen v Berlíně řekla Merklová v úterý s ohledem na právě na situaci ve Velké Británii. Cituji: Nemyslím si, že je dobrá věc, pokud jsou plné stadiony. Nemyslíte si to, ale doufáte, že se UEFA bude k situaci stavět zodpovědně, řekla Merklová. Ve Velké Británii podle médií a politiků převládá delta varianta viru SARS-CoV-2. Už několik dní se diskutuje o tom, zda by se semifinále a finále evropského šampionátu mělo uskutečnit podle plánu v Londýně, nebo zde se změní místo konání. Jak před několika dny řekl britský ministr kultury a sportu Oliver Dowden, na stadionu ve Wembley je pro semifinále a finále mistrovství Evropy vítáno 40 tisíc fotbalových fanoušků. Zpočátku se mluvilo o v uvozovkách pouhých 22,5 tisících fanoušcích. Merklová rovněž zdůraznila, že jelikož je Velká Británie oblastí s takzvanou virovou variantou, musí být každý, kdo se odtud vrací zpět do Německa, v karanténě po dobu 14 dnů, až na několik výjimek. Cestování je velmi omezené. Podporovala veškeré úsilí britské vlády o uplatnění nezbytných hygienických opatření. Ve Velké Británii byl takzvaný Den svobody 21. června, kdy měla být zrušena i zbývající koronavirová omezení, což bylo nakonec odloženo až na 19. červenec. Britský premiér Boris Johnson uvedl, že kvůli rozšíření varianty Delta nyní jde hlavně o naočkování milionů dalších občanů. Nyní je čas sundat nohu z plynového pedálu, protože pokud budeme nyní opatrní, máme během příštích 4 týdnů šanci zachránit tisíce životů očkováním dalších milionů lidí, řekla Merklová. Ale ani koronavirové vakcíny očividně nenabízejí úplnou ochranu proti delta variantě. Opakuji, koronavirové vakcíny nenabízejí úplnou ochranu proti delta variantě. Například před několika dny Deutsche Welle odkazovala na zjištění britského orgánu Public Health England. 7 lidí zemřelo na delta infekci 21 dní po první dávce a dalších 12 více než 2 týdny po druhé dávce. Mezitím Merklová znovu litovala, že Evropská unie, cituji, dosud nezískala zcela jednotné chování mezi členskými státy, pokud jde o cestovní předpisy. Myslí tím samozřejmě ty covid pasy. Kancléřka byla přesvědčena, že lze zabránit situaci, jako je situace v Portugalsku, kde byla ve městě Lisabon přijata masivní opatření. Proto zde musíme tvrději pracovat, požadovala Merklová. Pokrok v Evropské unii byl za posledních několik měsíců celkem dobrý, ale zatím ne tam, kde bych chtěla, aby byla Evropská unie, řekla dále Merklová. Pravděpodobně nejvýznamnější odborník spolkové vlády na koronu, již zmiňovaný v předchozím příspěvku Christian Drosten, mluvil ke konci dubna opatrně s ohledem na právě zmiňovanou delta variantu koronaviru. S ohledem na obrázky umírajících lidí z Indie, které významně přispěly ke strachu z delty také v Německu, Drosten uvedl, že mutant pravděpodobně nebyl jedinou příčinou. Spíše jde o, cituji, barevně smíšenou populaci virů. Indickou variantu B1617 považuje za
nadhodnocenou v mediálním hodnocení. Je možné, že za 2 měsíce se ukáže, že s tímto virem není něco v pořádku. Merkelová mezitím poděkovala šéfce Evropské komise za její odhodlání v boji proti koronaviru. Cituji, nemá v podstatě žádnou kompetenci v celém oboru boje proti pandemii a posouvá Unii ve zdravotnictví vpřed a hodně toho dosáhla. Von der Leyen se mohla spolehnout na plnou podporu Německa, samozřejmě a logicky. Před několika dny se Merkelová během evropského šampionátu obávala o plné stadiony, jak jsme zmínili v předchozím příspěvku. Před schůzkou s francouzským prezidentem Emmanuelem Macronem v Berlíně kancléřka prohlásila, cituji, když vidím úplně obsazené stadiony v jiných evropských zemích, jsem skeptická, zda je to správná odpověď na současnou situaci. Tolik německá kancléřka Angela Merkelová. Tak a nyní tady máme jednu velice zajímavou zprávu a ta zpráva pochází přímo ze Světové zdravotnické organizace WHO. Překvapivě totiž WHO doporučuje děti a mladistvé proti COVID-19 zatím neočkovat. Podle pondělního doporučení Světové zdravotnické organizace by děti a dospívající neměli být očkováni proti COVID-19. Podle organizace WHO zatím není k dispozici dostatek údajů o dlouhodobých účincích očkování. Jelikož velká část dospělé populace již byla v mnoha zemích očkována proti koronaviru, stále častěji se i v Německu dostává do popředí otázka, zda a kdy by mělo být očkováno i nezletilé dítě. V Evropské unii již byla vakcína BioNTech Pfizer schválena pro děti ve věku od 12 let. Podle německého ministra zdravotnictví Jense Spána by také mladší děti měly být očkovány co nejrychleji. Stálá očkovací komise se zkratkou STIKO doporučuje očkování dětí mladších 12 let pouze ve výjimečných případech, pokud se vyskytnou některá předchozí onemocnění, a tedy zvýšené riziko závažného průběhu onemocnění COVID-19. Podle nedávného doporučení Světové zdravotnické organizace by však děti neměly být vůbec očkovány. Alespoň prozatím ne. WHO na svých webových stránkách poskytuje tyto rady týkající se podávání vakcín proti koronaviru dětem. Cituji přímo z webu WHO. Děti by zatím neměly být očkovány. Neexistuje dostatek důkazů o použití vakcín proti COVID-19 u dětí, aby bylo možné učinit doporučení pro očkování dětí proti COVID-19. Děti a dospívající mají tendenci k mírnějšímu očkování ve srovnání s dospělými. Děti by však měly i nadále dostávat doporučená očkování. WHO v květnu uvedla, že bohaté země by měly odložit své plány očkování dětí a poskytnout dávky vakcíny ušetřené v důsledku tohoto zemím, které je potřebují. No a na závěr WHO na svém webu ještě uvádí. Děti a dospívající mají tendenci mít mírnější onemocnění ve srovnání s dospělými, takže pokud nejsou součástí skupiny s vyšším rizikem závažného onemocnění COVID-19,
Je méně naléhavé je očkovat než starší osoby, osoby s chronickým zdravotním stavem a potom zdravotníky. Je zapotřebí více důkazů o použití různých vakcín COVID-19 u dětí, aby bylo možné učinit obecná doporučení ohledně očkování dětí proti COVID-19. Strategická poradní skupina odborníků WHO se zkratkou SAGE dospěla k závěru, že vakcína Pfizer-BioNTech je vhodná pro použití osobami staršími 12 let. Dětem ve věku od 12 do 15 let s vysokým rizikem může být tato vakcína nabídnuta spolu s dalšími prioritními skupinami očkování. Pokusy s očkováním u dětí stále probíhají. Znovu opakuji, toto je přímo překlad z webu WHO. Pokusy s očkováním u dětí stále probíhají a WHO bude aktualizovat svá doporučení, až budou důkazy nebo epidemiologická situace vyžadovat změnu politiky. Je důležité, aby děti nadále používaly doporučené dětské vakcíny. Konec citovaného příspěvku přímo z webových stránek WHO. Tak a máme zde poslední zprávu, já ji vezmu rychle, protože se nám blíží konec vysílání. 4 zvláštní úmrtí pilotů British Airways, podle společnosti spolu ale úmrtí nesouvisí a nesouvisí ani s očkováním. Jak společnost British Airways na Twitteru potvrdila, během krátké doby zahynuli 4 aktivní piloti této britské letecké společnosti. Na sociálních médiích nyní probíhají živé diskuze o tom, že piloti byli nedávno očkováni proti koronaviru. V současné době jsou tématem na sociálních sítích 4 úmrtí pilotů British Airways. Podle dostupných zpráv zemřeli během krátké doby. Internetem kolují zvěsti, že mrtví piloti dostali nedávno očkování proti koronaviru. Letecká společnost potvrdila smrt pilotů na Twitteru, ale ve stejné zprávě uvedla, že by vyloučila souvislost mezi úmrtími. Cituji, je smutné, že nedávno zemřeli 4 členové naší pilotní komunity. Naše myšlenky směřují k jejich rodinám a přátelům. Na tvrzeních na sociálních médiích, že tato 4 úmrtí spolu souvisela, však nic není. Někteří uživatelé sociálních sítí však nejsou pozicí letecké společnosti přesvědčeni, protože argumentují, že piloti jsou povinni podstoupit každoroční lékařské prohlídky. Od určitého věku k nim dochází každých 6 měsíců. V důsledku toho lze považovat za nepravděpodobné, že by postižení trpěli předchozími nemocemi. Zůstává tedy nejasné, zda piloti nedávno obdrželi koronavirové očkování, jak se tvrdí. Tisková agentura Reuters rovněž podrobila obvinění takzvané kontrole faktů a citovala Sarah Brenčovou, ředitelku pro bdělost a řízení rizik u drog v britské agentuře pro regulaci léčiv MHRA. Ta tiskové agentuře uvedla, nejsme si vědomi žádných úmrtí pilotů British Airways po obdržení vakcíny COVID-19 a nevedli jsme žádné rozhovory s British Airways ani jinými leteckými společnostmi, abychom piloty odradili od létání po obdržení vakcíny COVID-19. Konec citátu. Po očkování neexistují žádná omezení ani v letectví, ani v jiných průmyslových odvětvích a činnostech, uvedla Brenčová. Tak to je ode mě vše, já se s vámi, milí posluchači, loučím a přeji.